Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dalšího videa. Pojďte se mnou podívat na to, jak jsem rozbaloval a potom testoval tady tuhle solární kameru. Tak, tohle je solární Wi-Fi kamera s integrovaným akumulátorem, s integrovanými baterkama. Je to model Eskam QF260. Já se na to podívat, že jsem to nerozdělal. Tak mrkneme, mám tady teda připravenou paměťovou kartu. A podíváme se, co tam máme uvnitř. Hlavně jsem zvědavý na to, jak to bude fungovat, jak to bude se nabíjet a no, jak to bude fungovat asi tak. Takže nějaký super čínsko-anglický manuál. Co tady máme? Jak se kamera, jo, co kde má? Tak, co tady máme? 2 megapixelová kamera ve Full HD, to znamená 1080p. Jo, tahle tam nemá 4G, ale jsou tam i modely se 4G. Provozní teplota minus 10 až plus 60, tak vlhkost 0 až 90, jo, nějaký spotřeba míň přes den zhruba 2 W, v noci až 3 W, IP66, tady je QR na stažení aplikace, tu už jsem si ale teda stáhnul, takže tu problém není, tam se jenom zaregistrujete v té aplikaci, je to jak vlastně na iPhone, tak i na Android. Tato kamera půjde do soutěže. To znamená pro jednoho z vás, já to chci akorát vyzkoušet, protože mě to zajímá. Tak, no a mrkneme dovnitř. Takže anténa. Potom stojan. Ten asi budu potřebovat. Tak, imbus a nějaké šroubky, nějaké moždinky. Je to plastový plasták, no, ale tak to by mohlo vydržet v pohodě. Tady je USBčko Ačko na nějaký proprietární nebo nějaký konektor nabíjecí, pinzeta, co je tady pinzeta? A co je tam pinzeta? Možná na tu paměťovou kartu nebo na něco, ale to divný. Pinzetu bych tady fakt u toho nečekal. Tak, a to je všecko. Takže mrkneme na tu samotnou kameru. O, to je pěkný, to je příjemný. Teda veliká. A se podíváme, jak to vidíte. Jo, a mně dochází baterka tady na kameře, tak já ji rychle vyměním. Tak, baterka je vyměněná. A jak jsem říkal, pěkný teda solární článek. Tak, solární panílek. Oni někde bylo nakreslený, že se to dá dokonce demontovat. Dá se zakoupit i ten kabel a dá se to i prodloužit dát někam jinam. Ale to my teďka řešit nebudeme. Jo, ono to je asi na napájení, že se dá napájet ta kamera i z USBčka. To znamená Indication Diary Sunlight. Jo. Jo, že to má být na přímo. A tady jsou nějaký přepínač nebo co? No, tak tam nebudu lozit. Tak, namontujeme si anténu. Tak, dáme tak, aby nám držela nahoru. Tak, jak tady je reproduktor asi, protože ono to má možnost komunikace a přišroubujeme. Jo, tak se to musí ještě tady oddělat a přidělat tam, dát tam ta paměťová karta. No, to jsem zvědavý, čím se to bude zapínat. Je takhle, já to musím přepnout a to je jedno na kterou stranu asi.
Tak a cvak. Klikneš. Tak už fungujeme. Máme tam kartu. Já si pro zichr tohle zašroubuju. Zaděláme krytku. A please connect. Jo, tady už to svítí. Vidíte to tam? Bliká, svítí, cajk. A teď jenom přemýšlím, kde to má ten QR kód. Protože jsem tady žádnej neviděl. Vezmu si aplikaci, tak zapnu si aplikaci, přidám Wi-Fi kamera. Long press reset button for 5 sekund. Jo, takhle, že se mám k ní přímo připojit. Aha. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak to je dobrý, takže to je docela jednoduchý. Jede to nebo nejede? Jede to. Tak. A nic to nechce. Chce mikrofon. Chce se připojit k síti. Je, ono už to funguje. Super. Konfigurovat. Tak, teďka si to nastavím. Connection start. Tak, zahlásilo to a snaží se to připojit k té Wi-Fi. Tak. Super. Jo, tady ta Wi-Fi, přes kterou je to připojený, tak je fakt strašně pomalá. Ale super. To teda čumím, že tady vůbec je signál. No, tak to jdu nainstalovat. Co se tady s tím dá dělat? Tak, audio. Halo. Jo, tady je fakt ten internet pomalej. Tak to vypnem. Tak, dá se z toho udělat fotka, video, je tady možnost žádný záznamy, protože to nemáme nahrávaný asi na úložiště. Jo, tady v HDčku, SDčku. Jo, takhle. Super. A dá se tady i konfigurovat. Super, jo, takže tady je všechno. Všechno nastavení a všechno vlastně děláte přes tu aplikaci. Což si myslím, že je super, protože nemusíte tady se k tomu nějak složitě připojovat, ale prostě pokud je to jednou připojený na Wi-Fi, tak si to všechno nastavíte z toho. Tak naformátujeme kartu. Tak dá se tady nastavit alarm. Teoretický alarm record time, to znamená, kolik vteřin to má zaznamenávat při tom pohybu. Jak jsem říkal, karta, tak to je v pohodě. Nastavení časové zóny, tak to tady mám samozřejmě debilně, takže GMT plus 1 tady, tak, save. No a nějaký informace o zařízení, upgrade firmwareu a vlastně nastavení té Wi-Fi a toho základního nastavení. Teoreticky, když byste chtěli změnit tu Wi-Fi, tak tam je napsaný, že akorát to odděláte, tady ten spodní kryt, podržíte resetovací tlačítko a nastavíte to vlastně celý znovu. Tak v základním nastavení hlasitosti, jo, obrácení, otočení obrazu z hůru nohama, mirorování doprava doleva, to znamená vertikální a horizontální otočení a jestli mají svítit ty ledky vepředu. Teďka svítěj a chviličku to bude asi trvat, než se to vypne.
Jo, ale ta modrá asi svítí furt, tak nevím. Takže já si tu kameru připojit a uvidíme, jak to bude fungovat, jaký bude z toho obraz. Tak mezi tím, co jsem se šel dívat, kam umístím tu kameru, tak mě to už hnedka telefon hlásil nějaký pohyb. No, já jsem si tady vnesl takovou malou paletu, na kterou já vám takhle dám bokem. Kam si to přidělám to někam sem, protože já ji tam pak jenom položím, opravdu nechci to, vzhledem tomu, že to půjde do té soutěže, tak to nechci nějak poškodit, nebo to nějak moc prostě přidělávat, jenom tady hodím dva vruty a budu to mít vyřešený. Tak, já to tam mám nějak jakž takž přidělaný a jo, to tam vidíte, no takhle. Já to tam jenom půjdu umístit a nastavím si to nějak rozumně, aby to bylo vidět, a já to použiju na úlí, jenom abych na ně teďka chvíli viděl. Takže já si tam jdu přidělat, zkusím vzít sebou kameru a snad to klapne. Tak, já doufám, že mě slyšíte, no, nevím, jak to bude slyšet, musel jsem se oblíct jak do vesmíru, ale snad tam něco na těch holkách pak bude vidět. Ty mě nedají pokoj, tyhle. No, teď budu asi funět, protože to mám fakt daný blbě, tak. Teď se budu muset dostat na ten spodní imbus. Doufám, že jsem vás aspoň pobavil, když už nic. Ty, už jsou tady zase. Dej mě pokoj, holka jedna. Hele, no, nechám to takhle. Nastavím anténu nahoru a snad to bude pohodě, no. Zrovna teď jim tam nechce se mě moc lézt, tak si jdu odsednout. Doufám furt, že mě rozumně slyšíte. Já jsem si to musel dát tady takhle do toho obleku. Nečekal jsem, že toto video bude včelařské video, ale já jsem taky nečekal, že k ním přijdu a normálně tam s tím problém nemám, ale teď jsem teda hned dostal jedno jsem dostal do ruky a další dvě se o mě pokoušeli. Tak, mrknu na kameru, no a krásně vidím, co se tam děje, tak to je boží. Teď vám to jenom zkusím ukázat v HDčku, na to mrknem, ne, HD. Tak. A obraz, jestli tam snad tam uvidíte. No tam samozřejmě vidíte ty úly teďka tady za mnou, ale tam asi nepůjde. Tak. A vidíte, tam můžu se dívat, co se děje na česně, no což je boží. Jsem sice říkal, že vám ji někomu dám, ale kdybych si ji tam samozřejmě umístil trošku líp, tak by to se mi i líbilo. No, to nad tím ještě pouvažuju. Každopádně, teďka to ukazuje i stav baterky, což tam je nějakých třeba 20%, tady to asi nepíše. Ale zkusím právě se na to podívat i v noci. Zkusím třeba když tak něco i zaznamenat, nahrát, abyste viděli. Takže to pro tuhle montáž, no už pěkně tady, no už to nevidíte. Dostal jsem tam džugana. Tak, takže jo, takže to je tahle ta kamera. Teď si nepamatuju přesně to jméno, ale myslím to Q270, měli jste to na začátku, je to určitě samozřejmě i v popisku. Já vám ještě se přihlásím třeba za pár dnů, budu zkoušet, jak to bude fungovat. Dneska už je podvečer, nebo teďka už je podvečer, takže už se to moc asi nedobije. Já to zkusím samozřejmě v noci na to mrknout a jsem zvědavý, za kolik se to zítra nabije, protože zítra má pršet. Ono to není taky na úplně ideální místě, protože tady jsou vlastně stromy a nemyslím si, že to je úplně jako super umístění. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat a jak jsem říkal, já se za nějaký čas zase ozvu.
Tak viděli jste, jak jsem vlastně tu kameru rozbaloval, jak jsem ji zkoušel prvotně vlastně nastavit a připojit k těm úlům, tak abych se na ně mohl koukat. Potom se mi stalo, samozřejmě to bodnutí toho žihadla, to je doufám pro pobavení, a asi 3 dny nebo 4 dny jsem měl oteklou ruku, fakt možná kdo sleduje moje sociální sítě, teď nevím, jestli jsem to dával na Instagram nebo jenom na Patreon, tak tu ruku jsem měl opravdu obrovskou, fakt jako to nechutně nateklo, ale to je mimo, doufám, že vás to aspoň pobavilo. A co teda k té kameře? Já jsem to, nevím, jestli jsem to říkal, takže je to kamera z Banggoodu. Máte dole když tak odkaz i s aktuální cenou. Myslím, že tam je nějaký promokód na lepší cenu. Veškeré informace jsou teda v popisku tohohle z toho videa, to znamená ohledně platnosti a ceny při použití toho kódu. Co se týče té kamery, tak jak jsem to dal k těm včelkám, k těm úlům, tak jsem si ještě hrál s nastavením a nastavil jsem tam, že při pohybu, tvrději, že tam je jako nějaký pěrčidlo, nevím, jak moc to mají řešený, nechtěl jsem to rozebírat a dívat se dovnitř, ale že v podstatě při nějakém pohybu se zapne automaticky ta kamera, začne nahrávat, pokud máte, myslím, Android, tak vám dokonce vyskočí hnedka hláška, že vám to začne zvonit, jakože nějaký detekovaný pohyb. Pokud máte iOS, tak vám to vyskočí jako push-up notifikace a normálně na displeji, že je tam detekovaný nějaký pohyb na té kameře. Což by bylo super, ale v noci ono docela dost foukalo a já jsem to dal, jak jste viděli, jak jsem to umístil, pak už jsem tam moc nechtěl k tomu chodit, takže předtím jsem měl trávu, a ta tráva samozřejmě ve větru se hýbala, takže to začalo zaznamenávat. Takhle to zaznamenávalo v podstatě asi až do půlnoci a hlásilo to v podstatě už i, že se vybíjí baterie. Ono totiž to dělá to, že je to taková dost dobrá funkce, bych řekl, že ve chvíli, kdy ta kamera je aktivní, to znamená, ať už je detekovaný pohyb, nebo se na ní podíváte a je to v noci, tak ona si opravdu přisvítí tady s těma předníma ledkama. Takže ona se rozsvítila a začala vlastně osvětlovat to prostředí před sebou. No ale když to takhle dělá několikrát za celou noc a je to na baterky, tak se mi to do druhého dne vybilo. To, jak jsem vám tam říkal, tam bylo nějaký 20% té baterky, takže ono to opravdu x hodin prostě to svítilo v podstatě skoro v kuse. Pak jsem se díval na log, na záznam a opravdu to tam znamenávalo několikrát. Což by nevadilo, kdyby to bylo normálně do sítě. Takhle s tou baterkou problém. Druhý den ráno, já jsem vlastně se chtěl na to připojit, na tu kameru, a zjistil jsem, že nějak nereaguje. Tak jsem to odnesl celý dolů, říkal jsem si, tak se to, já jsem to o tom vlastně nevěděl, že se to zapínalo v noci, a tak jsem si to odnesl k dílně, tady jsem si to rozdělal, podíval jsem se na to a zjistil jsem, že to je asi vybitý, že to nereagovalo, tak jsem to nakoupil tu baterku přes powerbanku, protože vy k tomu máte ten USB kabel, který dáte do té powerbanky. A normálně jsem odpojil tady ten solár a připojil jsem to na tu powerbanku a normálně se to nabilo. Během hodinky to myslím bylo, já nevím, na 50%, možná na 100, já už se přesně nepamatuju. Ale každopádně se to dobilo, pak jsem tam dal, zase přišrouboval zpátky ten solár a už to od té doby funguje normálně, protože jsem udělal to, že jsem ji nechal tady před dílnou, ona měla takovej záběr, v podstatě skrz rajčata koukala na to zastřešení toho bazénu, jak jsem dělal, a na auto, což bylo taky super, že jsem se mohl, když jsem byl v práci, prostě podívat, jestli doma prší nebo ne. Co bych té kameře vytknul? Nebo jak ji vůbec brát, jako nebrat ji, jako zabezpečovací systém nebo něco takového. Osobně se mě moc ta funkce motion detection, to znamená detekce toho pohybu, neosvědčila, protože to může detekovat, opravdu není tam možnost nastavení citlivosti, což mě třeba osobně mrzí, že by se dalo nastavit citlivost té detekce toho pohybu, což u jiných většinou systémů nebo kamer lze, tady to nejde. Líbí se mi to, že jsem nemusel nikde tahat žádný napájení, že ji můžu přesouvat. Já jsem třeba si říkal, že by se mě taková kamera hodila, já nevím, na
něco dělám, potřebuju odskočit si někam nebo něco udělat jinýho, já nevím, budu mít zaplou udírnu, tak si to dám před tu udírnu, abych viděl, jestli všechno funguje, nebo tady třeba takhle na ty včelky, nebo že ju můžu přesouvat. Je to taková, bych řekl, lepší fotopast. Samozřejmě nevýhoda je ta, že to musíte mít dosahu Wi-Fi, to znamená kolem baráku, ale já nevím, třeba budete napouštět bazén, tak si to tam dáte. Já vím, že řekne někdo, že to je kvůli lenosti, ale může se to dát, může se to hodit. Vzhledem té ceně, která by měla být něco kolem 70-80 dolarů, tak si myslím, že to stojí za to, hlavně, že to je solární. Mají v nabídce ještě 4Gčkovou verzi, to znamená verzi, která lze nebo která funguje i přes mobilní síť. Tam do té verze se dává snad až 6 článků 18650 baterek. A pokud byste chtěli, mohl bych se domluvit když tak s Číňankou, aby mě zaslal na test tady tuhle 4Gčkovou verzi a mohl bych ji vyzkoušet. Když tak mě napište, jestli byste o to měli zájem, o tu 4Gčkovou verzi, aby jsme se na to podívali. Ta už má potom samozřejmě větší solární panel, jak říkám, 6 akumulátorů, tady nevím, kolik je, nechtěl jsem to rozebírat, protože, jak jsem už říkal, myslím na začátku, tak já ji jednomu z vás dám. Bude to ve slosování, bude nějaká vyhlášená soutěž, vlastně tam asi všechny ty věci, který jsem říkal, že budu dávat jako pro vás, tak z toho Banggoodu, nebo možná to uděláme jen zároveň, až budu vyhlašovat soutěž pro za 20 tisíc odběratelů, za což vám ještě jednou děkuji, poděkuji potom solo ve videu. Takže to máme k té kameře, já si myslím, že jako kamera nějaká, kterou vezmete, přesunete si ji někam na různý stanoviště, na nějaký věci, které potřebujete sledovat kolem baráku, že je super, jak jsem říkal, jedna bude pro vás, pro ostatní, pokud nechcete čekat nebo doufat ve štěstí, že ji vyhrajete, tak odkaz v popisku, můžete se na ní podívat, případně si ji objednat, je tam slevový kód na tu kameru. Já říkám, je to prostě jednoduchá kamera, nebral bych ji jako kameru s nějakým extra záznamem, sice ten záznam je tam možný, ale dá se to v podstatě přitom, když se na to koukáte, tak si z toho můžete udělat fotku nebo i ten záznam. Je tam ta detekce toho pohybu, ne úplně dobře, podle mě to funguje, protože nedá se nastavit citlivost, nebo víceméně je to hodně citlivý. Jo? To znamená opravdu, když se hejbne stýblo trávy samozřejmě před objektivem, já vím, že to je velký pohyb, ale tak to spustí, protože se mně stávalo to, že to spouštilo, i když jsem to měl tady u těch rajčat, ale zase tam předtím byly prostě ty rajčata. Takže pokud s ní máte zkušenost, klidně mě napište. Já si myslím, že je to rozumná volba pro někoho, pokud chce kameru, která je hlavně venkovní, je solární, nemusí řešit napájení a je dostatečně kvalitní na to, aby se člověk mohl podívat na to, co se u toho, nebo to, co zabírá ta kamera, jestli tam něco děje nebo ne. Takže na to si myslím, že to je super. Když tak mě napište, jestli vy byste ji využili, jestli je pro vás zajímavá, anebo jestli byste měli zájem o tu 4Gčkovou verzi. A já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady o nějaký recenzi nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a ať se daří.